Anfieldem. Jaké to bude utkání, co od toho očekáváš? Tak já si myslím, že to bude jako no, vždycky s nima, oni no, hodně dobře brání, hrajou ze zabezpečení obrany a mají tu první lineu, která jim boduje a hrajou dobře, takže já si myslím, že bude asi zase hodně vyloučený, takže budou rozhodovat přeslovky. No. A co budete muset vy udělat jinak oproti tomu zápasu s Třincem, abyste se vrátili zpátky na vítěznou vlnu? Dávat góly, no. My jsme ve druhém třetině v Třinci měli 4 no, tutovky a tam kdyby jsme nějaký gól dali, tak jsme šli na kontaktní gól, no, nebo bychom to srovnali no, na 2-2 a ten zápas by se třeba vyvíjel úplně no, jinak, ale místo toho jsme dostali na 3-1 a proti takým soupeři, který si hodně věří a jsou sebevědomí a opravdu hrajou dobře, se toho těžko otáčí. No. Takže proti Hradci bude asi klíčové využívání těch přesilových her? Tak asi teďka to je většinou těch no, zápasy rozhodují přesilové hry, protože těch no, vyloučeních je opravdu hodně a my se na tom musíme zaměřit a dát nějaký góly. No.